Počkej, ne, to je můj džus. Už není. Vole, život už nedává smysl. 5 pátů funny moments. Kurva, já jsem na drogách, co to je? Já to, ne. Flashy. Jsi úplně mastračky. Tyhle grovy mi, tyhle, já jsem to úplně sprej nápad, tyhle. Vyrábujem baku, hele. Ne, vole. Velká, já jsem úplně nasračky. Co to kurva? Ty vole, mi fakt nejdem na ožralý jíst. Zdravím, dámy a pánové, a vítejte zpět mé jména Groovy. Já vás vítám u dalších funny moments ze hry GTA 5 Online. A dnesko já si vyzkouším nějaký ten hýst, který už můžeme. Tvoje, jak najednou, když jde do hýstu, tak se prostě postaví a už je v pohodě. Co to kurva? Jo, to. Ne, Flash řídí. Nasedni, vole. Tak, a jedem, vole, jedem. Já si jsem to úplně dostanou, chudáka. Počkej, zastav. Ale ne, tady, vole, 10 metrů. Já vím. Co to je, ježiši, já to mám klikovat, jo. Teď mě to taky jako trošku zajímá, ale já to tady dělám. Jo, počkat, my tady hrajeme nějakou tu, vole. Hru z 90. Jo, to je hack jak svině, kámo, to jsem ještě nevěděl. Tak tyhle hackování mě bude bavit, lepší jak ve Watch Dogs. Ježiš, tak tohle bude easy. Co to kurva? Ty já jenom slyším, jak tam civiláni řvou. Tohle je, dámy a pánové, GTA, ale kdyby vás to zajímalo. Ty jak se tlemí Lester? Lester, vole. Kurva, vole. Lester, vole. Co to kurva? No, Flash tomu rozhodně rozumí, ty vole. Náhodou, jak já jsem inteligentní. Is that right, Paige? Blow me. This is crazy, but here's my number. Blow me. Co to kurva? OK, to by bylo. Co je tady to za káru? To je moje. To je tvoje? Ježiš, sorry, já to tak nemyslel. No tak počkej, tady ten strom půjde. A ty vole, já myslím, že kožeho přejedu, víš co? Tyhle bacha na tu lampu. O, ty vole, svině jedna. No tak, hej, kruci písek, to je, to je neštěstí. Hele, já si musím zavolat, jo, tady zastojím, dobr! Hele, jako, se stává, jo, se stává, jako, já jsem, byly tady horší případy. Ty vole, vidíš, já jsem neviděl na cestu, sorry. Ježiš, dobr, viděl jsem i horší případy. Ježiš, ty vole. A jako, sorry, a nějak ti to moc nejezdí, já nevím, že je problém. Víš, hlavně už jeď, kurva, vole. Dobře. Jo, máš masku? Ne. Počkej, jestli děláš prdel. No a tam si dej masks. Oh yeah! Ukaž nám masku. Tohle jsi připravil, Flashy, dneska, jo. Ojiži, jak? Ale vážně opatrně, jestli tě detektuju, tak jsme v piči. Takže jestli chcípneš jednu, tak jsme pořádně v piči. Jedna! Aha. Všichni jdou po Flashovi, jak jde. Já jsem mrtvej. Já to nehodlám. Já to prostě neznám, já vůbec nevím, co tam mám dělat. Tyve, s tebou je to vždycky na hovno. Cože? What? Co to je? Co to kurva? Do
Taký bandita jsem úplně prostě. Fakt ten smích, vole, už graduje. To je debil. Tyba, ty lítáš. No, to je rychlost. What? Ty vole, ne. Už ne. Co to? Ty vole. Co to? Ty vole, to nemůžeš chvilku stát, ty vole. To si no way, no fucking way, co to bylo? Co to kurva, a do piči? Rozhodně. No, ale tkale pojď. Ty ve, neblokuj ty dveře, tohle je náš crew, na dnešní misi jdeme. Oh yeah, koukej na to, to jsme úplně připravený. Kde máš baťoch, vole, zapomněl, zvrať se zpátky. Já jsem řidič, takže já baťoch nepotřebuju. Takže tohle bude banka Flíca, Flíca bank. My nemáme káru. No počkej, já jsem vlastně tu tvoji rozbil, nevadí. Tady od sousedů si vypůjčíme. Vidíš to? Boží práce. Počkej, Flaši. OK. Víš, co máš dělat? Musíš hlídat ty civilisty. Tyvo, já to nedám. Ready? Tyvo, já to nedám, Groovy. OK, ready. Jdeme. Jo, sorry. Kamery, počkat. Jsi mám na ně zapomněl. Ej, počkej, jak... OK, já to jdu drillovat. OK. Vem to. Ty píčo, to je nářadíčko. To není ani v Payday. Prdele. Dobrý, už to jede. Ten pocit, když já na ně mířím, ale ten pocit, když náhodou nemám náboje. A to je hrozný, že tady to je prostě špatně portovaný z těch konzolí, že tam nezajede až do úplně dovnitř. To je super, no. Tak. Mám ten box. Jdeme. Ale teď hned, počkej, nebyly tam náhodou peníze na stole. Ty vole, drouvy, dělej. Dobře. O kurva tady. OK, projeď to. Ty vole, ne, do šutru, ty idiote. Imbecil. Počkej, tam už je náš odvozový vrtulník. Teda počkat, tam asi hodíme, nebo nevím. Vrtulník, píčo. No. Jeď pod ním, co to je, počkej, co? Ten magnet? Jo! Tak to je hezký, jodle. To by bylo. Ty krávo. Já se lestra do prdele. Oh yeah! Flashy, doufám, že to je nealko, nebo to řeknu tvý matce. Jo, co jsem ti říkal, vole, jo. No, já jsem ti to všechno, povížel jsem ti to, že dáme. Čau. Dámy a pánové, takže tohle by byl další funny moment z GTA 5. Tentokrát už jsme konečně zavalili do nějakých těch heistů, což byl Flica Bank Heist. Myslím, že celkem slušný. Prachy byl dobrý a takový začáteční věci, to je Martine, drž hubu. Já myslím, no. Že to bylo super. Takže jo. Děkuji Flashovi, že přišel do tady toho, on totiž neumí řídit, takže... OHA! Já jim Lestre. Díky za auto, kamaráde. Takže já jedu do nějakého pobytu v Las Vegas a Flash tady může chcípnout v Los Santos. Díky moc a snad se uvidíme v dalších funny moments s Flashem, takže čau! No, hej, co jste měli?